Momentky číslo 33. Kurva. Ty vole. Jo, to je paráda, pičo. Bum, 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 vole, auto, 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 vole. This is an action movie shit. Crazy Frog jak piče, vole. Co to je, vole, toto? To mě pozeru. Já tam střelím asi. Jader. Okay. 12 seconds later. Vůbec by tebou by se nedivil, vole, až to jí bude ten sraz, vole. Kdyby z náhodou ráno došel můj prst svojí prdeli. A pěkně nasolenej, vole. Ok, prostě tam nemá ten Černoch co dělat, vole. A strkejte Černochy nikam a hotovo, vole. Maximálně tak do kluce. Jediný, co trpí, je můj anál. Já vás zabiju, vole. Majka, zlaté dědictví. Já vás zabiju. Já vás normálně zabiju. Já vás zabiju. Vole. Dík. No. Aspoň něco. A few moments later. Ty vole, tak vy mě nezvíš dát ten super auto. A víte, co se teďka provedli? Jak svině. Mám jeden náboj poslední. Ty pičo! Ne, Armíku, ty jsi přišel na poslední hodinku! Jo, zábavička! Ty louníci, vyhodím si prdílku! Ježišmarja, Mireček, to se opakuje, ježiš, to je má grace, já se pobím. Jo, to se opakuje, ten srandy. Taková legrace, Jsem gay, Jo, to se slyší mi náš. Se možná zachránil. Hej, co to je? Co to kurva je toto? Já už tehdy mám plný zuby, vole. Nemám manu, je to jenom buzerant. Je to jenom buzerant. Bukvič, bukva, buzna, píchač, prdelí, vole. Anální mastodont. Jedu. Já nám jsem skoro mrtvej. Je taková píčovina, vole. Píčovina. P-I-Č-O-V-I-N-A, vole, umím počítat, pičo. Mine in a way. I don't know what to mine or mine this anyway. In this Minecraft day, so beautiful, further down. Spiči. Aha, mě to padlo. Je to starý bebek na motorce a pouští ty svoje hovna, vole. No, idiot, vole, opravdu. It'd be
Yo! Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you! Fuck you! Mám hotovo! Tak to až bude Mirek dělat ten stream. Co? Co to je? 200 000 expu? Co to je? Co to přidali, vole? Co to je, vole? Už hodinu dělám jednu misi. Jo, to bylo dobrý, píčo, to bylo na klimaji. Já jsem skoro tam, vole. To by byla Atalanta, píčku. To by byla Atalanta, kdyby jsme mu to pokazili. Double kill? What? Moje helikoptera odjela? Volám tomu, co mi chce zabít. Chápeš? Pičo, vole, já budu tak zprostej, vole. Čuráci, vole! Už lítaj v hlavě ty N-wordy, vole. Fate is very low. Good thing I was with you. Good job. Wow! Good job. What the fuck? But my hope will never die. Ano. Hej, děláte si prděl. Jak jsem u Valorantu vypil pivo na X? Ammunition, time, life. These are all resources. Spend them. Jo, máš na to 40 sekund. Jo. Zastudilo, ne? To zase tak těžký to není, jak si to pamatuju. Jo. Jak si, ještě jak se... To je prvenc tardovanej, vole. Tahni spaty, kripple červenej! Inčink, hančink, inčink, čančajonk, čančají, čačajonk. Piče, já ti dám permulíme to, ty mrtko, vole, skurvená, vole. Cíjane, piče, jeden zajímavý, vole. On moc dobře ví, co to udělá a dělá to cválně, vole. Pičus. Věděl jsi to, pičo! Jo. Naposledy se ti to říkal několikrát! Co to je, vole? Huh? Trevor.
Prořízle. Točíme! Takhle prořízle a nalce nikdy neměl, vole. Čau! Ale to šli, vole. Prdě na streamu, pán. Ty vole.